Ahoj, vítám vás u kanálu Svět dálnic. Dnes si ukážeme 5 nejzajímavějších faktů o plánované dálnici D43. Tak pojďme na to. Nejzajímavějším faktem je, že po trase této dálnice měla vést část takzvané Hitlerovy dálnice ze 30. let 20. století. Fakt číslo 2. Tato dálnice je v současné době jediná plánovaná dálnice, která by měla být dokončena před rokem 2050. Fakt číslo 3. Tato dálnice se převážně označuje také jako silnice 1/73. Má tedy 2 názvy. Fakt číslo 4. Stavba této dálnice bude trvat pouze 7 let. Stavět se bude mezi lety 2027 až 2034. A fakt číslo 5. Dálnice D43 propojuje Brno s Moravskou Třebovou a dálnici D1. A to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte mi like, případně odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak na viděnou!